Ahojky, tady Jary a vítám vás u nového videa. Dneska tady budeme mít unboxing nového alba od Baby Monster, nebo jako není úplně nejnovější. Nevím, jestli už je album od písničky Check Your Honey Ice Tea, podle mě ještě ne, ale jdeme si to otevřít, nebo podívat se prostě, co je vevnitř. Když budeme se podívat, co je vevnitř, omlouvám se za svůj hlas, mám ho hrozně vykřičený, protože jsem nemocná, včera jsme měli hudebku, dneska jsem nahrávala písničky, takže tak. Zítra pojedeme do Německa, takže jsem koupil nové album a jestli je něco, co vždycky nevím a je to hrozně těžký, tak je vybrat si album, protože to je moc těžký. Jako. No, podíváme se dovnitř. Když takhle otevřeme, tak to vypadá takhle. Máme tady plakát, bych řekla, že to je moc hezký. A jdeme se podívat do fotek. Písničky jsou Moon, Tune, I Like It, Lock In. Všechny členky vlastně tady máme, Roru. Tady máme Chiquitu a Roru. Chiquita. Abyste to líp viděli, tak jsem si posítila. Chiquita. Všechny členky. A já. Teď bude ruka. Budeme věřit. Ruka. Co to říká? Tady jsou fotokartičky, které dám na stranu. Všechny členky. Harita. Asa a Bharita, tak bude Asa. Já vždycky nevím, jak to mám vyslovit, jestli Asa nebo Asa. Pak jsou tady Chiquita a Rora, Ahion a Ruka, Bharita a Asa. Nebo Asa. Pak jsou tady nějaký ty kredity, kdo to třeba udělal a tak. Tady máme prostě to a tady máme CDčko, které, když se podíváte, tak jako trošku se třepítí. Jestli to vidíte, ale ne. A jinak mám i takový ten Asa přívěšek. No tam neukážu, protože to nejde. Takhle to pak vypadá se zero. Je tady, jako vždy, tady to vám ukážu, že to je real album. Je to z roku 2026, z května, myslím. A tady je tracklist. Jdeme na fotokartičky. Já se vás takhle položím. A můžeme jít na to. Nebo jak to uděláme, tohle bych dala úplně až nakonec a jdeme takhle. Tady ruku, tam si nějaký pokračovat, tady je Harita, Chiquita, Rora, Ruka a jaký jsou prostě spásy. Teďkon je fotokartičky time. Musím to natáčet znova, protože jsem tam zapomněla dát Ace, protože už jsem měla ukázanou, nebo Asu prostě. Takže začínáme rukou. Pak
tu máme Ahion, Partu, nebo Ritu, normálně ji říkáme Rita. Pak tady máme Kani, Chikitu, Roru, Eisu a Ruku. To by všechny fotokartičky, tam byla jedna exkluzivní, nebo prostě plus, jo. A to je asi všechno, tohle si hrozně moc chci nalepit někam. A ještě bych vám chtěla ukázat, protože jsem si kupovala vlastně to mini album, jakože chápeme se, od teda asi verzi. A chtěla bych vám z toho ukázat fotokartičky, protože jich tam bylo fakt hodně. Takže jsem nazbírala i si fotokartičky, které jsem hrozně moc chtěla, protože já mám fakt Aceu každým jako album, ale chci jí mít víc jako fotokartiček. Takže vám ukážu všechny, které byly v tom albu. Myslím si, že to budou všechny. Začínáme touhle, moc hezká. Tohle se mi taky moc líbí, tuhle jsem si podle mě chtěla dávat za kryt, ale teď tam žádnou nemám, nebo tuhle. Protože já miluji všechny fotokartičky a chci jí mít pohromadě. Tohle je taky moc hezká, moc se mi líbí vlasy vlastně a všechno. Tady je s rukou. Tohle je taky moc hezký. Já mám teda u Elfy víc ráda, když má další vlasy, ale ty vlasy v čum, jak bylo v tom jako vám dám fotku, tak to se mi líbilo docela. Tady jak vypadá moc hezky, tady taky. A tady je poslední fotokartička a to byla vlastně, počkejte, jo, to byla vlastně, tady má ruku, víte, já jsem si říkala, co to je. A to byla vlastně, to je Eisa a Harita. Jo. Uvidíme se u dalšího unboxingu, možná, že už to bude nové album, které si zítra budu kupovat. Mám v plánu do zítřeška udělat vlog a to je asi ode mě všechno a zatím pa. All it takes is a smooth pop of a bottle top to fix a heart.